Beniky, Beniky, za listem list, kterou pak pohádku budeme číst. Karkulka, Bajaja, princezna, král, kde bylo, tam bylo, jak je to dál. Jakou pak pohádku budeme číst? První dnešní pohádka bude o jedné mouše a jednom hudebním skladateli. Zkuste si představit, že se nenarodíte jako dítě, tedy člověk, ale třeba jako moucha. Malá roztomilá muška, co od malička jenom schání, co by kde snědla. Nejlíp je vám někde, kde jsou krávy. A když se někdo potí, tak to je pro vás ta nejkrásnější vůně. Vím, není to zrovna nejkrásnější představa, ale tak to v životě chodí. Jedna taková moucha, jmenovala se Jarča, bydlela na venkově nedaleko Prahy. Celý den někde lítala, do školy nemusela a bylo jí docela fajn. Do domečku, kde taky občas našla něco dobrého k jídlu, se nastěhoval na léto jeden pán. Byl to hudební skladatel a vozil si sebou piano. Ne to veliké, co má jenom jedno křídlo, ale malé elektrické. Tóny, které pan skladatel vyluzoval, se rozléhaly daleko široko a byla radost je poslouchat. Když je začal skládat, tak kolem 10., 11. hodiny, Jarča okamžitě všeho nechala a letěla k oknu pokoje, kde pan skladatel bydlel. Pohodlně se usadila na parapetu a poslouchala. Pán, říkejme mu třeba Majer, vždycky dlouho hrál a hledal tu správnou melodii a potom si ji zapisoval do sešitu. Když se jednou Jarča podívala blíž, zjistila, že v tom sešitě je vždycky 5 řádků pod sebou a do nich pan Majer zapisuje takové puntíky. Když se zamyslela nad těmi puntíky a tím, co pan Majer vybrnkává prstem do klávesnice, pochopila, že ty řádky jsou notová osnova a ty puntíky noty. Večer, když si šla lehnout do pelíšku, zjistila, že umí zabroukat celou melodii, skladbu, kterou pan Majer přes den složil. Zabroukat to není ten správný výraz, ona ji uměla pěkně zabzučet. Kdybyste si vzali hřeben, na něj přeložili záchodový papír, přiložili ho k puse a udělali na to hů, tak byste zjistili, jak ta Jarča zpívá. Ostatní mouchy na ní koukaly dost divně, protože moucha s hudebním sluchem to opravdu není normální. Jednou si zase sedla na parapet a zaposlouchala se do tónu mistra Majera. Ten den mu to zrovna 2x nešlo a hodně s tím zápasil. Došlo to tak daleko, že v jednu chvíli zabouchl piano a odešel do místního hostince. Při odchodu řekl paní domácí, že jde načerpat inspiraci. Ježiši, ten zase bude vypadat, poznamenala paní Urbanová. Jarča neváhala ani chviličku a už seděla na sešitu a prohlížela si noty. Je, co pak to tu máme? To je ale nepěkné. No teda, pane Majer, ale tady přece mělo být B a tady nota F, ale osminová. Tady pauzička a teprve teď to půlové S. Zasedla a začala dělat muší bobky. Tu na řádek, tu do mezery a za necelé 2 hodiny, úplně vyřízená, měla dopsáno. Ještě si to po sobě několikrát přebzučela, někde trochu poopravila a k večeru odletěla do Hajan na výsost spokojená. Ráno, tedy kolem 11:30, se umělec vyhrabal z peřin. Paní Urbanovou poprosil o silnou kávu a kyselé okurky a šel se osprchovat ledovou vodou. Pak si v klidu vypil kávu, sem tam se zakousl do okurky a potom se dlouze zadíval do notového sešitu. Ale to už Jarča netrpělivě přešlapovala všema 6 nohama po parapetu sem a tam. Pan Majer si sešit položil na piano a začal přehrávat partes. No teda, kdypak jsem já tohle napsal? Večer, když jsem se vrátil? Paní Urbanová, hrál jsem ještě v noci, když jsem přišel? I kde pak, mladej pane? Padnul jste jak hruška, i boty jsem vám musela zouvat. Tak to se velice omlouvám, ale kdypak jsem teda tohle dopsal, ptal se nahlas. Co říkáte, pane Majer? Ale nic, že děkuju a omlouvám se. Pak si tu skladbu ještě několikrát přehrál. No to je geniální. Jak já to jenom nazvu? Celé to zní, jako kdyby na okně bzučela moucha, ale ne jedna, několik najednou a pěkně v rytmu. Let mouchy.
Ale ne, to už tady bylo se čmelákem. Muší tanec. To je zase takový obyčejný. Na muší svatbě. Ale to je zase jak od zmoška. To ne, do prčic. Je to takový hodně chytlavý. Zní to jako muší tanec. Plácačka na mouchy. No to je ono. A ještě si to několikrát přehrál. Jarča seděla na parapetu a byla na sebe pyšná. Teda taky byla trochu smutná, že pod tím nebude podepsaná jako autor ona, ale pyšná. Pan Majer se do večera od piana nehnul. Vymyslel k tomu ještě part pro smyčce a žestě, pak pro dechy a tympány a všechno si to řádně zapsal do not. Pak ho paní Urbanová už po desáté zavolala k večeři a že už to víckrát ohřívat nebude. A když to snědl, vrazil jí pusu a odešel opět do hostince. Tentokrát zapít úspěch. Ach ti umělci, vzdychla si paní Urbanová a šla mu trochu poklidit do pokoje. Jarča se vyhřívala na výsluní, protože věděla, že to tak skladatelé dělají a byla na sebe pořád pyšná. Nakonec neodolala a letěla si to ještě jednou přebzučet přímo z not. Když byla asi tak u 16. taktu, ozval se nad ní takový divný, svištivý zvuk a když se podívala nad sebe, uviděla letící plácačku. Hvízd a plesk. Já ti dám dělat tady bobky panu skladateli na noty, ty potvoro. Řekla suše paní Urbanová a utřela notový sešit. Tady musíme ještě poznamenat, že skladba Plácačka na mouchy byla jednou z mála, ba možná jedinou skladbou, kterou si hudební veřejnost od pana Majera zapamatovala. Tak, sladké sny. Z obláčku vlaštovka odlétá a naši pohádku unáší do světa. Naposled z výšky nám přítelky zamává. Tak alou do Hajan. Pod víčky pohádku